Nazdar přátelé, já vás všechny vítám u dalšího videa. Tentokrát jsme na Bliskádli v oblasti Akershus. Já jsem právě vyložil lidi z Expressu. A teďkon jedu zpátky do Osla, mám 11 minut zpoždění. A ve 23 mám vody z Osla směr Strømmen, což je teďkon od nás zvučnou včera asi tak 3-4 kiláčky. Ale my se odsaď musíme dostat zhruba 15 km do Osla. Takže předpokládám, že pojedu určitě opožděně z Osla, protože jsem těch 10 minut zpoždění. A já jsem se rozhodl udělat tohle další video pěkně tady z manipulačního přejezdu s tím, že jsem se pokusil si zapamatovat nějaký otázky. Já jsem vám slíbil, že udělám video z těch reakcí, nebo takový reakční video na ty vaše otázky. A já doufám, že odpovím na ty nejdůležitější a první nejdůležitější otázka, která tam byla, přátelé. A to je fakt nejdůležitější otázka, kterou jsem našel pod svým videem, je: ty jsi řidič autobusu? Ano. Jsem řidič autobusu již 20 let a myslím, že moje videa o tom vypovídají dost, že je to velice zvláštní dotaz. Každopádně bych chtěl tazatele ujistit, že skutečně jsem to já, kdo řídí tenhle autobus, jsou to moje ruce. Jsem řidičem autobusu a děkuji za tenhle podnětný dotaz. Doufám, že bude takových víc. A když už jsme teda u těch autobusů, tak další otázka, co si pamatuju, tak tam bylo, jestli máme na garáži autobusy, který mají manuální převodovku. Nemáme žádný autobus s manuální převodovkou, ale máme tam, myslím, asi 4 nebo 5 kousků s poloautomatickou převodovkou, kdy vy si můžete zvolit, jakou chcete používat. Takže ta poloautomatická, to je vlastně takový knoflík nahoru dolů, a vy vlastně jenom sekvenčně řadíte nahoru dolů. Takže problém je, že ten autobus má asi 12 nebo dokonce 16 rychlostí, já si teď nejsem jistý. A když chcete třeba se rozjet, tak se musíte rozjet na 4. Jak se rozjedete na 1, tak to prostě udělá jenom skok. Vyvine to maximální rychlost asi 2 km v hodině a pak se začne přetáčet motor. Takže musíte hned řadit, uděláte další skok na 2, zvýšíte rychlost o 2 km v hodině a musíte znova řadit. Takže se rozjíždíte vlastně v tomhle autobuse na 4 a pak řadíte obskok třeba, jo. 4, no nejlepší je řadit 4, 7, 10, myslím, že je tam více jak 12 rychlostí. Řadit to jako na 4 nebo na 5 rychlostí si to rozvrhnou. Je to k ničemu, já to nepoužívám. Já to radši hodím na ten automat, protože já si nepamatuju, co tam je. A vzhledem k tomu, že vám pořád chodí nějaký hlášení na palubku, to znamená, zmažte vám někdo stanici a vy nevidíte, co tam máte za rychlost. Přeskakují vám tam různé informace, tak vy hodně často nevíte, co tam vlastně je za rychlost. Takže pro mě osobně je lepší, byť se mi sem tam zastesne u autobusu po manuálním řazení, tak v těchto poloautomatech, chytrých systémech, jo, si radši nechávám navolený čistě automat a radši se mu do toho nemontuju, protože to se nedá. A máme ještě pár e-shiftů, oni tomu říkají e-shift, intelligent shift, e-shift, ne e-shift. A to je zase řazení, který si pamatuje styl šoféra, vy to vyresetujete, když si sednete do autobusu, podržíte tlačítko reset, ono se to vyresetuje a pak to sleduje váš styl jízdy a podle toho to navolí ten mod toho řazení. Jo. Zase. Je to úplně k ničemu, já to nemám rád, protože ty autobusy hopsaj a oni tvrdí, že hopsaj, protože to neumíme vyresetovat, ale já to třeba vyresetovat umím a stejně mi to potom, ono to drží, ono to jede v pohodě, ale po ujetí, já nevím kolika kilometrů, to začne prostě skákat. Tak, co se týká, někdo se ptal na normy na palivo, jo. My tady žádný normy nemáme. Máme tady pilotfiše, to je projekt z minulého roku. Myslím, že v březnu nám to montovali a někdy v květnu to spustili na ostro, nebo v létě.
A tady ten Pilotfish jednak je spojený s centrálou, dá se na něj spojit s dílnou, objednávat se přes něj na dílnu opravy autobusu, a to ještě není jakoby dodělaný. Ale hlavně monitoruje váš styl jízdy, monitoruje, jakou máte spotřebu, a hlavně vám monitoruje, jak často někde stojíte a nemáte vypnutý motor. A to všechno vám započítává do trestných bodů. A to všechno, já mám normálně mobilní aplikaci. A můžu se podívat na svůj profil, kde vidím, jak jsem daný den jezdil, kolik jsem udělal úsporu, kolik jsem udělal spotřebu a tak dále. Ale když projedu víc nafty, tak mě nikdo za to nepotrestá. Je to prostě braný jako spotřeba. Ono je to taky těžký. Jeden den jedete linku a nikde nestojíte, druhý den budete poskakovat v kolonách a uděláte nadspotřebu. Není to jako v Čechách, kde vás potrestají za to, že jste udělali nadspotřebu a seberou vám peníze. Tady se na to nehraje. Tady se nekrade nafta. Jo, jako nikdo to tady nemá zapotřebí to dělat. Když tady litr nafty stojí 10 korun a vyberete průměrný plat 25 tisíc, tak nemáte důvod krást naftu. To by bylo k té naftě. Ještě jsem tam něco našel. Ale nespomenu si, co to bylo, co se týká. Byly tam ty automaty, byla tam ta norma, že jo? No. Tak je. Někdo se mě tam ptal na začátky před 20 lety. Já jsem vlastně ještě ta generace, která si dělala řidičák na nákladák na vojně. Jo, vlastně. Jakoby. Řidičák přes svazarm, ale za té doby už svazarm nebyl. Já jsem nastoupil na vojnu jako řidič a měl jsem plánovanou hodnost desátník starší řidič, vyšel jsem jako vojín. Že mě nikdo nechtěl povýšit. Tak kdo by to taky udělal. No a šel jsem na vojnu, tam jsem si udělal řidičák na C-čko. A s C-čkem jsem vyšel, a protože můj otec pracoval u dopravního podniku na Kačerovi, tak mi zařídil dřepík místo manipulačního řidiče. Já jsem přešel do Řep a tam jsem dělal vlastně rok a půl. A pak jsem si hned udělal řidičák. A protože jsem měl obrovskou výhodu, já jsem mohl jezdit v areálu garáže bez řidičáku na autobus. Jo, to nikomu nevadilo. Takže jsem dělal takového posunovače nebo řidiče po garáži, přeparkovávali jsme vozy, najížděli jsme s nima na kanál. A já jsem tam získal odhad, přátelé. Naučil jsem se tam najíždět na kanál, na díru a nespadnout do něj. Naučil jsem se odhadu, protože v garáži tam musíte pořádávat bacha, že tam jsou rohy, ostatní autobusy. Tam je jednoduchý ten autobus rozbít, když neumíte. Taky pamatuju si poprvé, když jsem se do autobusu, já už jsem měl něco najetý, protože mě vždycky otec nechával řídit, když mi bylo 17 let, já jsem s ním vždycky jezdil na zájezdy, on vždycky vzal na bokovku zájezd pro nějaký děti třeba na nějaký tábor, jo. A trošku zavřu to okno, tam jsem netáhne. Na nějaký tábor pionýrský a tak dále, tak on mi to vždycky někde půjčil a já jsem jel. A bylo to takový to střídání za jízdy, jo, že on jenom řekl, chceš řídit? A já vždycky, já nevím, no pojď, a vstál a já jsem za to skočil. A on vždycky říkal, musíš mávat všem, abys nebyl nápadný, tak mě naučil mávat, jo. Klasický šoférský, tam máme autobus, tak klasický šoférský. Tady v Norsku se moc nemá, ale mávnul mi do konce, ten s tím zájezdňákem. No a pak jsem šel dělat rychlokvaškou. Ne, rychlokvaška já jsem nebyl, protože jsem měl C-čko. Ale dělal jsem si řidičák, to už dneska nejde, jako samouk. To znamená, že jsem zaplatil sníženou sazbu. Zaplatil jsem jenom 3 500 korun za řidičák na autobus s tím, že oni věděli, že já jsem si nějakou praxi, co se týká rozměru, ovládání autobusu získal v garáži. Dělal jsem to u dopravního podniku v Praze. Dopravní podnik v Praze ještě tenkrát v Lipně měl garáž. Já jsem tam dělal vlastně řidičák pod tou garáží. A vlastně zahrnovalo to 2 jízdy autobusem a nějakou teorii, asi 8 hodin teorie možná, nespomínám si. No a pak jsem šel ke zkouškám. No přišel jsem ke zkouškám, byl tam úplně v pohodě policajt. Říkal mi, já ti tady teď postavím tady krabičku od cigaret, jo, mladej, jo, oni vám všichni říkali mladej.
jo, ten učitel, s kterým jsem dělal dvě jízdy, jo, on byl hrozný nervák, on furt říkal, a s tím bledí do prdele, ale, co jsem ti řekl do prdele, jo, to nebylo žádný profesionální chování za mě, že jste si někam přidělal říčák na autobus a oni vám říkali, tak, tady si dáme pozor, pane, jo, to nebylo, nebo že by se vás někdo zeptal, máme mezi námi věkový rozdíl, můžu ti tykat, no, tykejte mi v pohodě, ale mě budeš vykat, jo, já vám budu vykat, pane učitel, vy mi tykejte, jo, to bylo automaticky, jo, to bylo typický bejvalej autobusák, dělal učitele autoškoly, jo. Jo, řadil mi tam nohou rychlosti, ani jsem se stihnul probrat, jo, jsem třeba jel a on. A jeden do prdele, tady čekat se nebudeme, ne? A kopnul mi tam nohou trojku bez toho, že já bych sešlap spojku vůbec a nesral se s tím ten chlap prostě. No a za takových podmínek jsem si udělal Dčko a tenkrát přišel policajt a říkal, to ještě nejezdili zkušební komisaři, to s vámi jezdí normálně dopravní policajti. A říkal, tak mladěs, tady ti položím krabičku od cigareta, jak spadne. Tak si neudělal, jo. A přijížděl jsem v Libni, když jedete od Palmovky zadem do té staré části Libni, asi, já už vám to nepopíšu. Byla tam taková hospoda hned naproti vlastně garáži, tak tam byla taková ostrá zatáčka doprava. Autobusu nešla normálně zařadit dvojka. Tam jste prostě dvojku nedostali, jo. To jste museli dát správně mezi plyn, jo, tam už byly synchrony úplně vymletý. A já bych tam tu dvojku nemusel dávat, tak jsem se rozhodl projet to na trojku, no a projížděl jsem tu zatáčku na trojku, takže trošku svižnej, ještě jak to začalo škupat, jo, tak jsem trošku přidal a vzadu bylo slyšet rána a policajt mi spadl ze sedačky a ten vedle mě seděl a šeptal, polohlasně říkal, ty jsi takový hovado. A já jsem se smál, protože jsem si řekl, jo, a policajt, no pěkně, jo, ještě tak, no pěkně. A ten měl ruku v dlaních a říkal, ty jsi takový hovado, to jsem neviděl. A já jsem si říkal, tak, a zkouška v prdeli, jo. To rupnu prostě, že jo. A ještě jak jsem byl vystresovaný, tak jsem vlastně jel vedle tramvaje. No a vedle té tramvaje jsem se nikdy nemohl vejít. A ten týpek mi normálně přijdu po brzdu a sešláp mi spojku a zabrzdil mi. Jinak bych prostě, já bych do té tramvaje bouknul. Jo, já bych do ní bouknul, jak jsem byl vystresovaný. Jo, jak jsem přestal prostě se koncentrovat, jo. Už jsem myslel jenom na to, že jsem neudělal, že policajt vzal. Krabička spadla, že jo, to ani nemluvím. Fízl spad, krabička spadla a to. A ten furt měl ruku v dlaních a šeptal si něco pod pousy. Já jsem si šel občas v prdeli, jdi do prtele, co jsi to udělal. To nevíš, vole, že ta tramvaj, ty vole, že se tam nevejdeš do prdele, jo, a to. A ten policajt to neviděl, že on mi to zašla. On si to vůbec nevšiml, že on mi zabrzdil. Že on musel sešlápnout spojku a brzdil, že kdyby to neudělal, tak to fouknu do té tramvaje. Takže my jsme přijeli do garáže a policajt vystoupil a nějak to, jo, říkal, tak půjdeme dozadu podívat se do motoru. Tak jsem popsal věci v motoru, že jo, co je co a tak dále a tak dále. A policajt mi říká, no ale já vám ten řidičák stejně nedám. A já jsem se usmíval jak debil, že jo, já jsem se s ním nechtěl dohadovat, já jsem si říkal, že to a on říká, protože aby vám cestující spadl ze sedačky, to svět neviděl. A já jsem čekal, že řekne i to, že, protože ten mě neprás, ačkoliv to byl hulvát, tak mě prostě neprás, mlčel. Neřekl prostě, já jsem mu to zašla, serte na ně, já jsem mu to zašla, jo, on to neřekl. Takže policajt otočil potom třikrát řidičák v ruce a nakonec mi ho dal. A musím vám teda říct, že jsem nikdy nekolidoval s žádnou tramvají. Nikdy jsem neměl zaviněnou nehodu, jakoby s jiným vozidlem, jo. Nikdy jsem nic nezavinil, nikdy jsem neměl velkou nehodu, takže žádný učený z nebe nespadl. Proto ty začátky, jo, tady na té krabici, já si pamatuju, že úplně první moje linka v zácviku byla 118. Já jsem tenkrát vyjížděl z Dvorců. To byla úplně moje první, kdy jsem kdy naložil lidi do autobusu. Odpolední směna, 14.30 až někdy 1 hodina v noci. A jak je krásně prázdno, podívejte se na to. Tady to bývá vždycky ucpaný. 14.30 až 1 hodina v noci. A já jsem nastoupil do zácviku s jedním takovým mladším šoférem, on ještě jezdí dokonce.
přijel jsem, bylo to autobus 73 něco, to byly ty první kulatý karosy, to byla úplná funglovka už s tím, v té době to byla funglovka s tím vyřízným sklem už, že to mělo takový to sešikmený sklo. Já jsem najel, otevřel jsem dveře, lidi zašli nastupovat, plný autobus lidí, a mě se rozklepaly ruce, nohy, já jsem se nemohl, celý jsem se rozklepal, já jsem chtěl takovýho nerva, a já už jsem jezdil v té době autobusem, prázdnej, jo, jak jsem dělal to manipuláka, tak už jsem jezdil normálně v hustým provozu, vozil jsem výměny ostatním šoféru, někomu se rozbil autobus, tak jste to vzali a vezli jste autobus na trať, jo, a mě se rozklepaly nohy, já jsem se rozjel a hned jak jste se z dvorců rozjeli, tak jste tam měli křižovatku, kdo to tam trošku znáte. Čtyř proudá, dva proudy dolů, Ostrůvek, dva proudy nahoru, Jeremenkova. A já přijíždím k té křižovatce a hned jsem začal jako brzdit. A jdu přem na tu brzdu, trošku necitlivěji, protože jsem v tom autobuse nikdy předtím neseděl. My jsme se vystřídali a já jsem hned vyjížděl. Nikdy jsem neskoušel v něm brzdit, nikdy jsem neseděl v tomhle konkrétním vozu. A já jsem šláp na brzdu a bylo si, že jak lidi, jak jsem brzdil, jak šoupají těma nohama, jo, a takový to chytání se madel, pát, někomu něco spadlo, a já jsem se to, a on mi říká, klid, buď v klidu, nemysli na ně, jeď a nemysli na ně, jeď normálně, nikam se nehoň a to, takže jsme jeli, pak druhý fopa jsem udělal pod Budějovickou, že jsem projel vlastně Budějárnu a slyšel jsem dolů, to není Jeremenkova, tam jde dolů směrem Olbrachtova, myslím, jde dolů směrem na jakoby na Michli. A tam se mi rozsvítila červená, jak sjíždíte vlastně od Budějárny, 118 dřív, jak jezdívala, tak tam byla hned semafory na dálnici, ne na dálnici, ale na magistrálu, směr centrum, že jo, pod Budějárnou. A mě se rozsvítila oranžová a já jsem začal brzdit, plný autobus lidí. A já jsem brzdil, že všechno padalo, lidi lítali prostě. A on mi říkal, to projeď, tohle nikdy nebrzdi. Prostě jak vidíš oranžovou, radši dupni na plyn a projeď to, když před tebou nikdo nebrzdí. A nebrzdí, to, s autobusem tohle se nebrzdí, to se jezdí prostě. Víte, problém s autobusem je jedna věc, obrovský problém s autobusem. Že s ním se prostě nedá, jo, takhle jsem prázdnej, ale teď jsem prázdnej, tak můžu, jo, já teď brzdím plynule docela, jo. Jo, s autobusem musíte prostě číst dopředu. Jako řidič autobusu musíte koukat hodně, hodně před sebe. To je to samé, jak řidič kamionu. Hodně číst. Hodně se dívat, co se děje 200-300 metrů před váma. Já jsem s tím měl ze začátku trošku problém, že jsem byl zvyklý na osobáku a skutečně ten, kdo skočí z osobáku do autobusu, je zvyklý koukat kus před sebe, protože vy dojedete nějakou kolonu, vedete s tím osobákem, ještě máte šanci dobrzdit, nebo dobrzdíte to v pohodě, protože dupnete naplno na brzdu, sice vám tam lítá žena, děti, pes vám skončí na předním skle, ale dohromady se nic moc nestane, no tak očistíte psa, že jo, omluvíte se ženě, pozbíráte zvratky z dětí, ale prd se stane. A když to uděláte s autobusem, plným lidí, že to prostě zadupnete, tak ty lidi můžete klidně zabít. Jo, přeletí vám nějaká babka, něco si zláme a umře prostě, jo, nebo spadne. S autobusem to prostě nejde, nedělá se to, brzdí se citovka, čte se dopředu prostě. Jsou okamžiky, kdy to zamáznete. Hele, každý uděláme chybu. Taky se mi stalo, že jsem špatně odhadl. I dneska se mi to stane. Špatně odhadnu, nebo čumím na něco jiného, čumím do zrcátek. Někdo vzadu dělá bordel v autobuse. Nebo mě tady něco jiného ruší. Nějaký problém s autobusem, závada. Někdo mě tady otravuje, někdo mi tady nadává třeba, to se může stát. Jo, řidič autobusu. Někomu se tady něco nelíbí, on přijde, začne vám nadávat a vy ztratíte koncentraci. A najednou koukáte a před váma stojí auta. To, co jelo 80, najednou stojí, něco se stalo. A vy valíte 8 pětek a jste třeba od těch aut 100 metrů a vy to musíte prostě... Vy musíte zabrzdit, do těch aut prostě vletět nemůžete. Tak začnete brzdit. Na divočáka! Stává se to. Není to dobře, ale stává se to. Jsme jenom lidi. A nejlepší je prostě vidíte, tamhle dole stojí auta a já to tady nebudu rozjíždět, tak já už jsem na Volnově, mám 40, tady je 50. Vím, že, vidíte tam, tomuto zhaslo ten stojí a kdybych se teď rozjížděl, takhle krásně čas mám se zařadit. Nelepit se nikomu na kufr, jo, s tím autobusem. Je problém, že si udržujete odstup a každý vás předjede a
hned to zařadí před vás a začne třeba brzdit. Hned si to skorigovat, jo. Nedávat mu najevo, s autobusem mu nedávat najevo, ty jsi mi to tam poslal, nalepit se mu jako na kufr, jako ukázat mu, jak jste mu to tam poslali. Ten člověk vám dupne na brzdu, ani to se s váma bavit nebude. No, když máte takhle kameru třeba v autě, to je dobrý, jo. Máte kameru, máte vidět, že vám to tam poslal. Ne každý vozí kameru, ne každý uzná jako svědectví. Máme odjezd ve 23. Takže začátky před 20 lety byly těžký. Zvyknout si, bylo těžký zvyknout si na to, dodržovat si odstup, zvyknout si na to, že nemůžete, že si musíte dodržovat daleko větší odstup, víc si hlídat semafory, víc si hlídat ty přechody a hlavně si hlídat auta, protože v Čechách například se lidi k autobusákům chovají jako dobytek. Možná se to tam trošku změnilo, ale podle mě se tam změnil nějaký pouštění ze zastávek v Čechách. Tady v Norsku to funguje celkem automaticky. Tak, takže teďko tady někdo ještě psal, že když v Čechách napadne sníh 2 cm, tak jsou tam všichni v háji, jo. Víte, ono když v Praze napadne 2 cm a rozjíždí se na tom stovky tisíce aut, na tom prohrábnou kola, tak se potom nedivte, že se Praha zastaví. Když se to stane tam někde v Horních Kotěhulkách na vesnici, tam vám projede se tam jedno auto. Tam je jasný, že to normálně plynule pojede. Ale v Praze se to prostě uklouže, jo. I tady v Osu se to uklouže. Tady v Osu, když se to uklouže, mají řidiči úplně stejný problémy, jako v Praze, je to stejný. Jo, ale vyjedete ven, tam je ten sníh pěkně neujetej, je bílej, krásně se potom jede, ale i tady se zastaví doprava, jo, když hodně nasype. Ale tady jsou na to víc lidi zvyklí a hlavně tady osvěta, přátelé. Tady se fakt lidi nechovají jako prase. Proto bych mohl odpovědět na další otázku, někdo mi tam říkal, proč se nevrátím do Čech, když je tam málo řidičů. Já vám to řeknu. V Čechách se dělá mnohdy 250-300 hodin měsíčně, protože nejsou šoféři. Tady taky nejsou šoféři, ale nikdo mě nenutí dělat. Já si dělám svoje základní hodiny a nikdo mě neříká, musíš přijít do práce, nemáme. Oni si musí sehnat. Oni jsou dopravci. Já jako řidič neodpovídám za to, aby se vypravilo. Za to odpovídá dopravce. A oni si ty šoféry seženou. A víte, co se mi tady líbí úplně nejvíc? Úplně nejvíc se mi v téhle zemi líbí jedna věc. Že když oni neseženou šoféry, tak nejvyšší šéf z garáže si oblíkne mundur, veme si kasu, veme si řidičák do kapsy, sedne do autobusu a jde to odjezdit za ty šoféry, co chybějí. A to je to nejlepší, co jsem tady viděl. A tohle tomu panstvu v Čechách chybí. Tam, jak sedí nějaký panstvo ve vedení, tak si vám za volant prostě nesedne. A tady je to úplně normální. Nebudou řidiči a nejvyšší šéf, majitel tady celý společnosti veme řidičák a jde to prostě pokrej. A to se mi strašně líbí. Podívejte se na to prase. Viděli jste to? Už jsem ho tam viděl, kurňa. Každopádně, přátelé, já bych tímhle ukončil tohleto video z tohohle přejezdu. Ještě pěkně najdeme do nástupky a pak to zavřem. A já si kouknu, na co jsem zapomněl odpovědět a necháme si to zase na příště. Tady pustíme autobus, tady pustíme slečnu přes přechod. No, slečnu, no. A je to slečna. Halo, jste slečna? Nosík nahoru. To je tady v Norsku normální, ženy tady mají nosy nahoru. A to si nedělám srandu, skutečně mají nahoru, jak princezny. Mně se to vůbec nelíbí teda, ale určitě se najdou chlapy, kterým by se z toho zapalovaly lejtka. Tak. Tak jsme teď na bus terminálu a musíme jít na platformu číslo... Co pak to je za platformu? To je na druhé straně. Každopádně se vám omlouvám za to mlžení, který teď jste viděli. Já jsem se prostě rozhodl dávat tuhle mlhu přes obličeje lidí, že nikdo z těch lidí určitě nechce být na tom videu. A já doufám, že to nějak neotravuje. Ale je to bezpečnější, než aby mě někdo potom po mně šel, že jsem mu natočil jeho ohněm spálený obličej a pak jsem tady někdo smál.
fakt nechci si dělat problémy. Tak, tady projedeme Sloupovým hlubištěm. Máme za minutu odjezd. A já bych se tímto, přátelé, s váma asi chtěl rozloučit. Děkuji vám za ty otázky, co mi dáváte. Já doufám, že se nebudete opakovat, abych se opakoval já bych se nerad opakoval v těch videích. A já se pak udělám, o čem všem jsem mluvil, a hezky to shrnu dolů do... Hezky to shrnu dolů do toho, do těch tagů, abyste věděli, o čem je tohle video. Takže mějte krásný den, opatrujte se, buďte na sebe hodný a na mě taky. A my se tady zase uvidíme příště. Takže čau, čau. No, platforma číslo 16, kde pak ji máme? Já nevím, proč on jede takhle. Proč nejedeš tudy? Proč musíš zabetonovat nám vjezd? Tady se jezdí, kurník. My máme všichni čas čekat na tebe, až ty s tím vyčuráš. 13, 14, 15, tady je.